2. Ježišmarja, se z toho zblázní. Nejpom pryč. Kurva, to kdybych věděl, tak jsem ani radši ne, dneska jsem zdrželi to povím. Čuji, dneska nepojde ani spát, vole. Pičo, nebyl! Ještě bych měl neset škopku. Jo. Čaknule, vojáci jedou. Co podnikat? Vojáci jedou, kačenu vezou. Se dívá na Jsenka. Se lekl v tom. To by byla bouračka, vole, kvůli tobě. A ne, ať se neutopíš. Šudo na X. Zaplatím další. Pomalý a jistě. No počkej, veď tady má za krkem, vole. Dej měkký, dej měkký. To nevypije. Dej měkký. Ale Kubík jo. Kurva, ten tu necovku jako horek to tam. Vybiješ si tady trošku. No ne, vole. Pěkně, v klidu, máš čas. Zasměj něco. Ale co to šoumí? Nebyla brát světýlka. Stačilo.